v roce 2015 na Miss World vlastně vyhlásili Miss. Tak předtím to fungovalo. Vyhlásili Miss a pak moderátor za chvíli řekl, já jsem se splet, je to někdo jiný, a tak korunku pak dávali někomu jinému. Jo, teda není to Miss World, je to ta Miss Universe. Nevím. Ale to je ten druhý snímek, takže myslím, že ta modrá potom. Ta to měla dostat. Cože? Ta to měla dostat, no. Nejdřív to dostala, pak to přehazovali. V roce 2017 vyhlásili na Oscarech jako vítězný film La La Land, pak to změnili na Moonlight. Zase, že se spletli. Jak to, že na takhle významných událostech vlastně se něco takového může stát, že jo, v tom prvním případě vlastně v tom Miss Universe, takže prostě vlastně chyba, že jo, pro ostuda vlastně pro celý vesmír. Na Oscarech vlastně velký rozpočty a zase stala se chyba a na těch Oscarech teda se stalo to, že ten moderátor, ten, kdo to vyhlašoval, dostal kartičku nejlepší herečka. A jak si teda může splíst Emma Stone s Moonlightem? Jo. Ten problém vlastně je v tom, že on dostal takovouhle kartičku. A takže přečet teda jméno toho filmu, po krátkém váhání teda přečetli jméno toho filmu. A přitom měl dostat tuhle tu kartičku. Jak měl poznat rozdíl, že tam vlastně nějaká chyba? Když si je dáme vedle sebe, tak vlastně najdete 10 rozdílů mezi nima. Já jsem vlastně koukal na nějakou analýzu toho vlastně, co se tam stalo, z toho jsou tady ty obrázky. Víceméně ten moderátor je ve stresu takhle před všema těma lidma a má v rychlosti přečíst to, co má na té kartičce. A vlastně pokud to bude dostatečně jasný, tak on vlastně pochopí, že je tam nějaká chyba. Ale z tohohle vlastně nemohl poznat, že je tam něco špatně. Kdyby se to třeba upravilo, co tam navrhovali, tak by to třeba vypadalo takhle. To znamená zvýrazněný, kdo to vyhrává, zvýrazněný, co je to za kategorii a ty Oscary, které původně byly jako to největší, co tam bylo, tak je trochu upozaděný. A když dostane tuto kartičku, tak asi pochopí, že cenu za nejlepší film, že tam něco špatně. Něco podobného právě se stalo i na té Miss Universe, kdy ten moderátor dostal takovouhle kartičku. Do 10 sekund řekněte, kdo vyhrál. Nebo do 5 sekund. V podstatě přečtete to a řekněte, kdo vyhrál. Zvlášť, když to někdo drží v pravé ruce za pravý dolní roh. Jo, v zásadě, já nevím, jestli tohle funguje. Jo, tady máte, tady je vlastně více mis a tady je vítězka. On vlastně přečet tohleto first, takže vyhlásil tuto, tohle je právě ta vítězka. Kdyby se to zase mělo změnit, tak má to být tak, jak to bude číst za sebou. Takže třeba nějak takhle. O tomhle právě to moje povídání, kdy vlastně teďkon s příchodem Blazeru
My zase jako programátoři, hlavně backendu, se dostáváme, se máme možnost ovlivňovat UI a tím pádem i UX. A tak bych chtěl vlastně popovídat, ukázat pár příkladů, jakým způsobem vlastně myslet na tím UX na trochu vyšší úrovni. Nechcem ukazovat přímo nějaké příklady na textboxy, ale trošku víc, jakým způsobem přemýšlet nad celým tím, jak ten uživatel ten produkt používá. Myslím si, že jeden z nejlepších příkladů, který na to jsou, tak jsou od Apple, kdy, když si uvědomíte vlastně, s čím vším přišel první iPhone, tak on měl všechny ty věci propojené dohromady. Vymyslel teda ovládání prstama, ale protože když člověk přiložil ten telefon k uchu, tak to reagovalo na to ucho. Takže už rovnou ten první iPhone měl proximity senzor. Měl, když už teda tam to bylo ovládání prstama, tak měl gesta. A celý to vlastně dávalo smysl. Věřím tomu, že kdyby to byla nějaká jiná firma, která to bude uvádět, tak všechny tyhle ty věci bude uvádět postupně. Jeden z příkladů, na který jsem já sám narazil, tak jsou gesta, kdy Apple má velký touchpad a má na něm gesta na scrollování na dva prsty. Já jsem ještě předchozí firmě, takže před x lety, jsem dostal notebook, poměrně drahý, protože byl firemní, a taky měl gesta. Taky velký touchpad a gesta na dva prsty. Já jsem byl zvyklý z Maca, prostě z poskrolu dvouma prstama funguje to. Udělal jsem to tady, nefungovalo to. Proč? Protože vlastně já, když asi dám takhle ty dva prsty, tak já nemám v jedné rovině, když je dám takhle vlastně rovně. A to už na tom Windowsu hrálo roli. Tady na těch Windowsech já jsem se musel naučit ty prsty pokrčit tak, aby ty dotyky byly vedle sebe. A pak to fungovalo. Na tom Apple já jsem se nemusel nic takového řešit. V tom Apple jsem prostě tahal dvouma prstama a fungovalo to. Další příklad, který jsem si pro vás připravil, tak je vlastně způsob zadávání textu do mobilu. Všichni výrobci se snažili nějak jako zjednodušit, zrychlit, vylepšit ty možnosti zadávání toho textu. Začalo to T9 na tlačítkových telefonech a pak přišly dotykový telefony, ještě třeba před iPhonem. Ty dotykový telefony před iPhonem, ty měly stylus, malinkou klávesnici, člověk do toho ťukal. A aby vlastně ten uživatelský prožitek byl co nejlepší, tak se snažili ty klávesnice vylepšovat. Měli tam nějaký ten, ne přímo predikci textu, ale opravy toho, co člověk napsal. A jedna z variant, která se snažila vylepšit to psaní toho textu, tak byla, že zvětšovali klávesy podle toho, co člověk napsal. Takže ty pravděpodobné písmena, který měli následovat, tak ty zvětšili na té klávesnici, ty méně pravděpodobný zmenšili. Klávesnice se teda jako měnila pod rukama, vypadalo to hrozně, moc se to neujalo, ale když jsem se dočekl, když jsem si četl nějaké informace o Apple, tak v podstatě stejnou funkčnost ta klávesnice Apple měla od začátku. Jenom to prostě nedávali najevo. Ale když člověk něco napsal, tak ta pomyslná plocha té klávesy se zvětšila. Takže vlastně psal přesnějc, aniž by o tom věděl. Takže uživateli se nic neukazovalo, fungovalo to
jak Steve Jobs tam psal na začátku, like magic. A user experience byl výborný. Na Androidu se to samozřejmě snažili pořád vylepšovat, pak přišli třeba s něčím takovýmhle. Kdy ta klávesnice, tohle to je vlastně první příklad, kdy člověk může psát bez toho, aby se koukal na tu klávesnici, a v tomto případě se ta klávesnice predikuje, co ten člověk chtěl napsat. A tady to dotáhli do určitého extrému, kdy ta klávesnice se nastavovala tak, jak ten uživatel psal. Takže on naťukal prostě do prostoru a ta klávesnice se tam posunula. To bylo jedno z prvních videí, potom tu klávesnici přesunuli vlastně do spod a udělali to normální predikci, tak jak to je. A pak vlastně tuhletu firmu, respektive tenhle ten patent, koupil Google. Cože? Já se s tím tomu, že jako, když říct, co chci napsat, tak mi strčí tu klávesnici pod ruce tak, abych to tak napsal. Takový, jestli chcete zvolit Billa Clintona nebo ne? Já jako věřím tomu, že to fungovalo. Tak jo? Jako jsou to velký hráči. Tak já pak, no tohle nebyl ještě, tohle to byl nějaký startup, ale pak to koupil Google s tím, že to zabudoval do té své klávesnice Gboard. Takže tohle to nějak pořešená, vlastně ta přesnost toho psaní, ale co potom... Vlastně vybírání těch variant. Já vlastně, když já píšu na té klávesnici, tak všichni říkají, dá se na té klávesnici psát, aniž by se na to člověk koukal. Dobře, to je dobrý. Ovšem, když si to člověk uvědomí, tak na té klávesnici může psát pouze v tom zeleném prostoru. A jakmile tapne někam jinam, tak se udělá to, na co tapnul. To znamená, můžete psát kamkoliv, ale pouze v tom zeleném prostoru. Jakmile prostě sedu dolů na Enter, na mezeru, tak už se mi prostě to slovo, který mám rozepsaný, ukončí a jede se následující. A jedno, jestli jsem to chtěl nebo ne. Prostě nekoukám se na klávesnici, omylem jsem tapnul někam jinam, konec. Další věc, která podle mě u těch klávesnic teď nefunguje, je výběr těch variant. Jak si můžeme všimnout, tato klávesnice nemá přímo háčky a čárky, aby jsme je zadali, tak se musí ta klávesa podržet, což je pomalý. Takže háčky a čárky nám doplňuje ta predikce. Kdy vlastně napíšeme slovo bez háčku, bez čárek, vám nabídne ty varianty s háčkama a s čárkama. Ale jaký varianty nám nabídne? A kolik? Já jsem koukal na tu klávesnici Gboard před lety a to psaní fungovalo tak. Já jsem namačkal nějaký slovo, ono mi to ukázalo dole na té liště slovo, na který mi to změní nebo nezmění, když to nechá to původní. Takže já jsem musel zkontrolovat slovo, který jsem napsal, zjistit, jestli je správně nebo ne. Když nebylo, podívat se na ty slova, které jsem měl v té nabídce, tam byly tři. Pokud nebyl ani v té nabídce, tak bylo tlačítko, že jsem si rozbalil novou nabídku a tam byly ty zbylý slova. A já jsem to celý prošel, zjistil jsem, jestli tam mezi těma to slovo je, když jo, tak jsem ho odklik, když ne, tak jsem ho smazal a jsem zase znova celý ten proces. Samozřejmě bylo zdlouhavý. Já jsem prošel se poměrně dost klávesnic, a nakonec jsem našel klávesnici, která se jmenuje Flexi, která tohle to řeší. Vypadá takhle. Dokonce v té starší verzi tam neměla tyhle dvě klávesy, takže opravdu na celý klávesnici se dalo mačkat a člověk nic neřešil. A jak vyřešili teda konec slova a výběr slov? Gestama. Na této klávesnici nejde použít swipeování,
který nějakou dobu bylo populární, já nevím, jestli někdo používá. Někdo používá někdo swipeování, připsaní? Cože? V angličtině, no. A v češtině? V češtině. Tak jeden, no. Od keyboardu zrovna. Používá někdo tu nabídku těch slov, té predikce? Jeden. Na ta klávesnice, já jsem na ní přešel a jsem s ní hodně spokojený. Bohužel, mimochodem, tohle je ta samá firma, která vymyslela tu předchozí ty videa, který pak prodali Google, tak vymysleli tuhle tu klávesnici Flexi, začala na iPhoneu, pak přešli na Android a pak měli nějaký problémy s financováním, vypadá to, že teď je tam nějaký nový tým, snaží se to pořád vylepšovat a podobně, má to miliony smajlíků a emotikonů a dalších věcí. A ten základ tak funguje, uvidíme, jak to půjde dál. A vlastně to psaní na ní vypadá zhruba takhle. Je vlastně swipenutí z pravýho horního rohu znamená enter, swipenutí zleva doprava znamená konec slova. A nevím, jestli je to tady vidět, myslím, že tady na té ukázce zrovna moc ne, tak když já napíšu slovo, tak swipováním nahoru a dolů se přesouvá mezi těma nabídkama. A swipováním dolů já se přesouvám mezi těma variantama toho slova a těch variant tam může být libovolný počet. Takže já nejsem omezený tím počtem, mám pořád jednu a ten samý pohyb pro procházení mezi všema těma nabídkama, které tam jsou. A nemusím se koukat nikde jinde, stačí se mi koukat jen na to, co píšu. Na klávesnici se koukat nemusím, protože většina té plochy je určená pro to, abych tam jenom tapal. Ta predikce toho, co chci napsat, funguje docela dobře. Viděli jsme to na těch předchozích snímcích s tím, že ta umisťoval tu klávesnici, což fungovalo překvapivě. A tohle to taky funguje dobře. Takže tímhle tím jsem chtěl ukázat, že jiný přístup ke zadávání té uživatelské interakci, že může fungovat. Proto přemýšlení vlastně nad tím, jak navrhnout ten uživatelskou interakci, tak dá se použít vlastně různé věci, které mám k dispozici. Našel jsem docela zajímavou hru, je to klasický sokoban, kde se tam posouvají krabice na to správné místo. Tady se nenechte zmást tou dětskou grafikou, ta obtížnost je občas docela složitá, když člověk posouvá jenom dvě kostičky nebo tři. A tady na to mě zaujala právě ta uživatelská přívětivost, jakým způsobem ten autor navrhnul to ovládání. Samozřejmě, on tam má několik variant a to nejběžnější je, že člověk tam má tlačítka a mačká ty tlačítka a podle toho ten skladník, v tomto případě ta beruška, jezdí. A já musím vlastně vždycky tam dojet a odsunout tu bednu na to správné místo. Musím vždycky tapnout na to správné tlačítko. Ale my jsme na mobilech. Na mobilu by to mělo být jednodušší. Nemusím prostě tam dohledávat ty tlačítka. Navíc nemám hmatovou odezvu. Tak standard na mobilech je prostě swipeovat. Kterým směrem swipenu tím prstem, tak se mi ta beruška přesune. Ale já nejsem vlastně limitovaný pouze tím letím. Navíc, co je účelem vlastně tohodle, týhletý hry? Přesunout ty bedny na správné místo. Já, tohle to mě neskouší z nějakého past trackingu té berušky, když se si prostě přesunu z druhé strany té bedny. Proč já nemůžu jenom jednoduše prostě říct, tuhle tu bednu chci přesunout sem a ta hra už za mě vyřeší ten zbytek.
pokud to jde. Já prostě nemusím přemýšlet nad tím, kudy tam tou beruškou dolezu a klikat na ty tlačítka. Já prostě řeknu, jedna z věcí, která funguje, tapnu na místo a když to tam jde, tak mi tam ta beruška doleze. A nebo takhle ukážu, já chci přesunout tu bednu sem, mi to tam ta beruška přesune. Proč ne? I tak je to dost těžký. Další příklad takového nenápadného, ale přitom mocného user experience, tak ta souvisí s IDOSem. Víte, proč máme IDOS? Když jdete do okolních států, tak tam není něco takového jako IDOS. Musíte dohledávat železnice zvlášť, autobusy zvlášť, městskou dopravu zvlášť. My tady máme IDOS, kdy tam zadáme startovní místo, cílový místo, ono nám tam jde spojení. Víte, proč to funguje? Cože? No, protože, no, ne tak úplně, no. Ono je to ze zákona. Firmy mají ze zákona povinnost, ty dopravní firmy, předat jízdní řády jiný firmě, která je pak shromažďuje. Firma Chaps... Vlastně teda není pravda, že by to tak jinde nebylo, ale chápu, že... No dobře, v tom rozmezí, no, jako já... Dobře, v těch místech, kde jsem byl, tak co, když jsem to hledával, jsem nenašel nic takového jako společného. Firma Chaps shromažďuje ty týzdní řády, provozuje IDOS a teďkon to teda koupila, nebo ten IDOS koupila, nebo teďkon, že jo, má to Mafra. A firma Chaps na tom docela slušně vydělávala a další subjekty vlastně chtěli taky používat tyhle ty data. Google chtěl přidat na svoje mapy jízdní řády. Ten to vyřešil tak, že se domluvil přímo s těma dopravcema, takže si od nich bral přímo informace. Seznam napad vlastně to chování, že když je to vlastně ze zákona, když je to veřejná služba, takže by ty data měly být přístupný ve strojově čitelné podobě. Prošlo to, bylo kolem toho nějaký tahanice, firma Chaps se samozřejmě odvolávala, prodlužovalo se to a nakonec ty data Seznam dostal, takže i Seznam má teď vyhledávání. A co pak ten úsměv? Že původně dostali nějaký PDF-ku nebo něco. No právě, ano. že no, ono se to řešilo, bylo to složitý, no, nejdřív prostě, že ne, pak, že jo, pak teda, ano, nějaký parsoval nějaký PDF a podobně, pak tam zase nefungovalo stránkování. Těch věcí, které kolem toho bylo, tak bylo dost. A tohle to mi vlastně umožnilo vyzkoušet jeden program. Vlastně původně to byl PubTren, napsal to nějaký Hale, pak se to přejmenovalo na jízdní řády, ale tu signaturu to má stejnou. Ten PubTren fungoval na nějaký domluvě s tím IDOSem, že si od nich bral data a zobrazoval je. A protože IDOS udělal vlastní rozhraní pro to, tak mu ty data spoplatnil. A protože on nechtěl přenést ty poplatky na zákazníka, protože ten PubTren byl zdarma, tak se snažil najít nějakou variantu, nakonec se teda domluvil se Seznamem, že mu budou počítat ty spoje a nějakou dobu byl vlastně, nevím, jak to nazvat, pilotní provoz, v podstatě jako nebylo to úplně tak dokonalý, občas mi ukazoval nějaký přestupy, kde neměly být a podobně, ale postupem času to vyladili. O čem chci mluvit? Ten PubTren měl úplně dokonale zvládnuté zadávání těch zastávek. Ten IDOS, který teda mám tady, tak ten začínal trošku hůř. Takže jsem měl jako krásnou možnost srovnání. Příklad.
Když se otevřel i ten IDOS, to teď teda srovnal podobně jako ten PubTrend, ale na začátku vlastně tam byly prázdné pole, já jsem si mohl vybrat z nějaké historie oblíbených spojení a kdo by to hledal a mohl se tam kliknout na nejbližší zastávku. Vybrat zastávku z toho mýho spojení, kde jsem byl. Ovšem, tam byl problém v tom, že když jsem to dělal z domova, tak mi to vybíralo nejbližší zastávku, kterou jsem měl za barákem. A to znamenalo prostě víc baráku, obejít celý blok na tu zastávku a přitom jinou jsem měl dochodný době blíž, ale vzdušnou čarou dál. A PubTrend z nějakého, má tam nevím jakým způsobem, ale ten mi nabízel ty zastávky, které jsem z toho daného místa používal nejčastěji. Takže já jsem to pustil u sebe doma, tak mi ukázal zastávku tu správnou. A vypadá to, že on bere v úvahu i časový rozmezí. Takže já jsem tady občas se zdržel v práci díl. A to už mi pak vlastně bylo jednodušší jet noční dopravou, protože noční doprava mi jede tady od Zelený Lišky až domů. Ale já si dohledávám z té zastávky Zelená Liška pouze, když chci jet to noční dopravou. Přes den ne, přes den normálně jdu z Pankráce, že jo? Nemá cenu, pro mě nemá význam jezdit tady od tu jednu zastávku na Pankrác. Takže když to já pustím to přes den, tak mi to nabídne tu zastávku Pankrác. Když jsem to pustil večer, v noci, tak mi nabídlo tu výchozí zastávku Zelená Liška. A on si pamatuje i tu cílovou zastávku. V tom IDOSu, když začínal, tak když já jsem dal vybrat cílovou zastávku, tak ty cílové zastávky byly seřazeny podle vzdálenosti od místa, kde stojím. Takže první tři zastávky byly ty prostě v mém okolí. Jak často prostě člověk jezdí za zastávky, na který stojí do dvou zastávek, do tří zastávek ve svém okolí, že? Ten PubTrend nabízel ty zastávky, které už jsem někdy použil, nejčastější, který jsem použil vlastně v tom rozsahu, který jsem měl původně. Takže funguje to automaticky, funguje to samo a vlastně ta user experience, přestože zatím asi je docela velký výpočetní model, tak je docela dobrá. Já se vás zeptám ještě, kdo zná Blender? Když přejdeme dál, tak kdo zná Blender? Já. Cože? Já. Používáš ho? Proč? Když špatný můj UX. No, ona tam ta křivka je prostě ten počáteční seznámení s tím programem docela náročný. Já si tady možná vypadnu screenshot z toho. Když já otevřu Blender, tak tam má vlastně všechny možnosti, které může udělat víceméně najednou. A člověk netuší. Kromě toho je tam špatně nastavený práce s myší, takže každý tutoriál začíná tím, běžte do menu a tam změňte prostě chování pravýho tlačítka myši. Každý tutoriál takhle začíná. Teď udělali novou verzi 2.8 a tam to změnili. Tam vlastně udělali záložky podle toho, co chce člověk dělat a podle toho se nabízejí ty nástroje. Zeptám se dál, kdo používá Photoshop? Moc lidí není, čekal jsem to víc. V podstatě Photoshop používá každý. No, tak prosím. Photoshop používá spousta lidí. A jo, Blender mám tady. Takhle vypadá Blender. Když chcete něco začít, čím začnete, že jo? Tím, že to vezmeme, přesně tak, no. Tady prostě je to všechno, celá ta nabídka dohromady zároveň.
Blender umožňuje modelování 3D v objektu, umožňuje jejich rozpohybování, umožňuje animaci, umožňuje osvětlení, umožňuje otexturování, umožňuje vyexportování toho, umožňuje skládání v obrazu, umožňuje 2D grafiku, ale to rozhraní vám nabídne všechno najednou, takže člověk se v tom trošku ztratí. Photoshop přijde mi, že umožňuje srovnatelný množství větší věcí jako ten Blender. Ten má Photoshop neuvěřitelné možnosti. Tam člověk vlastně může jít hloubš a hloubš a hloubš a vždycky najde nějakou funkčnost, která tam je jako ještě další, o který nevěděl. A Photoshop používá trošku jiný pojetí toho. U Photoshopu vlastně, když chcete kreslit, kliknete na tušku a kreslíte. Když chcete zmenšovat obrázek, dáte zmenšovat obrázek, zmenšíte ho. Ty základní věci, které každý používá, tam jsou lehce přístupné. A když já chci něco složitějšího, tak musím udělat nějakou další operaci. Klávesové zkratky. Například výběr. Když já chci vybrat kolečko, tak on je tam výběr elipsy pouze. A to je ještě jako vlastně, že vlastně dostou čtvereček a vybírám elipsu. Ovšem, když stisknu shift, tak se mi vybírá kolečko. A vybírá se mi vlastně ve čtverci. A když stisknu, tuším, že alt, tak vlastně já vybírám od středu ke straně. Když ten alt pustím, tak vybírám vlastně v tom čtverci. Takže má vlastně všechny tyhle ty možnosti a stačí mi prostě stisknout Ctrl, alt nebo shift a kombinaci a mám tam přístupný vlastně další možnosti. Například, když stisknu alt, pravý tlačítko myši a jdím tou myší dopředu do stran anebo nahoru dolů, tak se mi zmenšuje a zvětšuje při kreslení to, co chci, ta stopa toho štětce anebo ty okraje. Ale Photoshop, to první vstoupení na ten Photoshop a práce s ním je tak jednoduchá, že ho používá každý. Cože? Tomu se vyjadřovat nebudu, o tom tahle přednáška není. A pak jsem si vzpomněl, vlastně, když jsem tohle řešil, jak jsem vzpomněl na Word. Ten řešil hodně podobný případ. Word, ve Wordu se zvětšoval počet možností, které se tam šly dělat. Podle Microsoftu uživatel byl zahlcený tím počtem těch možností a nevyužíval je všechny, nevyužíval ty správný, řekněme. Snažil se to řešit několika způsoby. Začal to sponkou. Sponka měla být určitá nápověda, já mu napíšu, co chci udělat, on mi řekne jak. Jak sponka upadla v popularitě, asi nemusím vysvětlovat. Prostě nejnenáviděnější pomocník v historii. Nejparodovanější. Pak přišli s dalším vylepšení UX, skrývání menu. Když člověk rozkliknul menu, tak se mu tam ukázaly ty nejčastěji používané položky. A aby se dostal dál, tak na to musel buď podržet kurzor, nebo si kliknout a rozbalilo se mu to celý. Všem nerozbalilo se mu to dospat, on se mu rozbalilo jenom vlastně tak, jak to bylo původně. A další sranda byla, že se mu ty položky skrývaly podle toho, jak to používal. Takže pokaždý, když rozkliknul menu, tak tam měl jinou nabídku. Když to přeženu. Takže to taky zrušili, taky to nebyla ta správná cesta a přemýšleli, co s tím dál a několik let na tom pracovali a vymysleli Ribbon. Na rozdíl od Photoshopu a Blenderu, nebo podobně s Blenderem, tak ten Ribbon se pokusil nabídnout všechny ty možnosti toho Wordu tomu uživateli v ten pravý čas a v pozovkách najednou. V okamžiku, kdy chtěl pracovat s obrázkem, tak se mu tam ukáže nabídka pro obrázek,
když se pracovat s tabulkou, ukáže se mu nabídka pro tabulku. To vylepšení není pouze ribbon jako takovej, je tam kontextový menu, je tam náhled toho, co chce uživatel udělat, takže když člověk přejíždí přes ty nabídky, tak se mu ukazuje, jaký to bude mít vliv na ten dokument. Je toho víc. A já, když jsem si připravoval tuhle přednášku, tak jsem se zamyslel, čeho tím vlastně chtěli dosáhnout, jestli toho dosáhli. Já jsem koukal na přednášku, která vysvětlovala ten postup, jakým se propracovali vlastně k tomuhle návrhu. A právě ta věc, která byla, je nabídnout těm uživatelům všechny ty věci tak, aby byly přístupné. Já si to vykládám tak, že pro ty, co s tím Wordem až tolik neumějí, aby měli přístup k tomu, aby si mohli dělat poznámku pod čarou, jednodušší formátování textu, zalamování sloupců, použití stylování a podobně. Takové ty věci, které původně byly někde schované a používají se často, aby vlastně k tomu měli přístup. Ovšem, má někdo pocit, že začal dostávat lepší dokumenty, líp stylovaný? Podle mě ty uživatelé používají ten Word jako psací stroj, to znamená, když chtějí udělat nadpis, zvětšej písmo, když chtějí udělat tučný text, tak ho stučněj, když chtějí zarovnat odstavec doprava, tak kliknou na zarovnání doprava. Ale aby přesvědčili to uživatel, aby použil ty správný nástroje, aby začal používat styly, začal používat poznámky pod čarou, správně formátoval tabulky. Myslím si, že tohle se jim až tak úplně nepovedlo. Takže naštvali ty, co s Wordem dělali a naučili se, kde je který menu a podobně, kde mají který položky. Mimochodem, kdo zažil ten přechod z toho normálního rozhraní na ribbon? Kdo věděl, kdo našel hned Save As, když ho potřeboval? To bylo lepší. Jo. Ono, tohle to už je pak rozhraní, který už je novější, ale tam bylo to, ta byla ta značka toho Officeu, nad tím bylo, jo, tady byla značka toho Officeu, nad tím bylo tady uložit, a uložit jako bylo kliknutí na tu značku toho Officeu. Mně to trvalo docela dlouho, než jsem přišel na to vlastně, že se to dělá tímhle způsobem. Cože? Přestal používat přeškrtnuté písmo na nějakou dobu. Jo, to taky není špatný postup. No. No. Cože? To rozbalování tohle? No, to je na všech, ale ono, když chceš pracovat se stylama, tak vlastně jako jinak se k tomu nedostaneš, než kliknutím na to, když si chceš předefinovat styly, nebo upravit nějaký, myslím, že založit nový styl. No, musíš přes ten dokument jako založit na existujícím a podobně, když chceš založit nový čistý styl, tak... Tak. No. Respektive, že ti uživatelé, co doposud používali ten Word, tak by dělali nějaké hlubší nástroje, anebo vzniklo z toho důvodu, že noví uživatelé budou mít snažší začátky? V podstatě jako obojí. No. Samozřejmě, jak jsem říkal, tam on popisoval, že nabídnou vlastně uživateli celou škálu toho, co ten umí, a přitom vlastně jako nezesložitit ho. Jo, ale otázky si nabídly prostě ty správné věci. No. Zjednodušit klikání. Předtím... Já tam hledám pořád. Právě, no. Tím, že běžně Word nepoužívám, protože ho nepotřebuji, ale
A přijde mi to jako, že dobrá myšlenka, že prostě vždycky se mi přepíná kontext, nebo vybírám si kontext oblasti, kterou zrovna potřebuji řešit. Jo. Takže si myslím, že uživatel, který s tím pracuje, že to má denní chleba, jak mi Vision Studio, takže prostě možná, že to má snažší, ale to nemluví o tom, že časem se asi naučí taky klávě sebe zpět. Pokud to máš jako denní chleba, tak to předchozí rozhraní nakonfiguroval si s ty lišty, toolbary, všechno se měl... To je prostě špatně, jo. Není žádný nakonfiguroval si, že? Prostě to potřebuješ vzít ten nástroj tak, jak je. A má popisový vývoj za experience, tak je vytuněný, aby jako spustil a fungoval. Jinak je to ten Blender, že? Ten Blender teďkon taky upravili. A ten Blender upravili tak, že to spustíš a tam máš možnosti, co chceš dělat. Jestli chceš modelovat, texturovat a tak dál. A podle toho se ti to upraví celý to prostředí. A v tom Wordu, ten Word má taky prostě miliony funkcí, o které člověk ani netuší, že tam jsou. A... Cože? Na druhou stranu, jako potřeboval Photoshop měnit uživatelský rozhraní? On upravuje, přidává tam nové možnosti, ale víceméně to pořád stejný. No, ale já třeba mám problém s tím, že já Photoshop používám celkem intenzivně, používám to na fotky, které já jsem jmenuji, ale mám pocit, že toho Photoshopu využívám tak, jestli to přijde tak 50%, a já se o těch mnohých funkcích ani nedozvídám. Jsou tam prostě schované a pokud si neprojíždím tutoriály, tak prostě o nich nevím. Já ti můžu říct jako jinou variantu, už jsem měl user experience, já jsem přišel z Lightroomu na Zoner, který mám zaplacený od února a znovu už si ho asi teda jako neprodloužil. A jako naopak dostávám novinky a říkám si, cože? Tohle bych software jako v dnešní době čekal, že už tam 5 let bude. Jako, tak jenom, jakýho typu třeba? Cože? Jakýho typu? Vzhali si to nevybavilo a teď tam Mně to nepřijde jako vůbec jako uživatelsky použitelný nástroj. Přestože z alternativ k Lightroomu je to asi jeden z nejlepších. Ale to asi nikde jinde. A ne Photoshop jako stejná hodina kvalitních produktů. No, touhle diskuzí bych tady asi uzavřel dnešní přednášku. Pak teda tady mám ještě pár poznámek jako post-presentation. By měl být latinsky, ale překládá mi to translátor, tak nevím. Našel jsem tady pár takových příkladů, ke kterému nemám dlouhý povídání, jenom tak jako ohledně toho UX. Prostě fascinuje mě prostě tenhle ten typ kliky. Cože? Panikový kování. Například. Jo, prostě tohle to má jedinou možnost prostě zmachnout to veprostřed a čekat prostě na který se to otevře. Máš tam bodovou kohoutek v Británii. Jo. Ten je jakoby zážitek ze Skotska, kde prostě třeba jsem tam v dnevním toaletě v nějakém supermarketu. A oni tam mají, že kohoutek na teplou vodu, kohoutek na studenou vodu. A jako teď prostě jako teče to ze dvou, nejen kohoutek, ale teče to ze dvou prostě jako trubek. A teď jako, si chceš umýt ruce, tak chceš nějakou vlažnost, že jo? Tak si máš dávat jakoby na desetinu vteřiny do teplý a na 9/10 do studený. Dobře, tak si tam pustíš punt, ale to tam prostě není, jo? Ono to teče rovnou no. Pryč, jo? Tak, ale já myslím, to mě jak že Martin tohle ukazuje jako, že to je UX dokonalý. Co myslíš? Já si myslím, že tohle se je prostě... Pro ten účel, pro který to vzniklo, naprosto geniálně jednoduchý. Jak se jmenuje ta přednáška? Teda? Ta moje, teďko. No nevím, to už si zmizelo. Good, bad and ugly. A tady to si zahradil. Můžeš si vybrat. Tady to je podle mě good. Další jako zajímavý příklad, co jsem našel, to už trochu spadá do našeho oboru, je tohleto. Prostě... Nějaký videa seřazený podle času. Předchozí další. Ty předchozí mi vrátí na ty videa, co jsou novější
a ty další mi pohodí na ty videa, které jsou starší. Jo, někde jsem viděl prostě novější příspěvky, starší příspěvky. Jo. Tady prostě někdo udělá seznam a přitom vlastně ve skutečnosti je úplně opačně, než tady píše. Zeptal se tam na té konce série. Říká Dan, že se mladí jako děti ve škole diví, proč na tlačítko na telefonu na volání je kost. No, to vlastně někdo, jsem slyšel, někdo takhle koukal na disketu a říkal, je, oni udělali tu ikonku ve 3D. No a pak na závěr teda jsem našel tohleto, to je zadávání kreditní karty. A vlastně, jo, zadám tam číslo té karty a pak vybírám expiration date a time, expiration rok a měsíc. A oni to udělali tak, že vlastně vybírám rok a ne to poslední dvojčíslí, které je napsané na té kartě. Mimochodem tohleto je z článku, který říkal, že je tam o 30% vyšší chybovost okamžiku, kdy já vybírám trošku něco jiného, než je na té kartě. Na té kartě je poslední dvojčíslí, tady vybírám celý rok a přestože vlastně je to v fouzovkách blbuzdorný, tam prostě výběr je jenom několika možností, tak je to horší, než kdyby to tam člověk zadával jenom ručně. Mimochodem taky si říkám, právě jsem napsal, a teď několik je to asi 16 číslic, že jo, a jako další dvě teda musím vybírat myší, kdybych se splet, nebo nevím. Tak to je ode mě opravdu vše. To nenabízí, číslo karty ty to nenabízí. jak tam který? Tam není načeptávat. No taky jsem viděl třeba, že to byl, ale to už jsem pak nenašel. Zadávalo se tam číslo, nebo patro. Ty patra byly vypsané slovně a seřazený podle abecedy. Jenom teď v ISKu jsem zadával nový sajty na preview. A dává tě to v tom, když zakládáš se vidět jak půlu, ale vůbec nemám tušení, podle čeho je to seřazené. Třeba podle ničeho. A další jako legendární jako story, kterou teda fakt jako zbožňuju, jsem to tam asi dvakrát zadával v Azure. Když dáváš binding na doménu a tím SSL certifikát a máš třeba jako dva na tu doménu, se dáváš novější, tak to máš sevzazený podle thumbprintu. Podle čeho? Thumbprint. Jo. Jako prostě toho otisku, kolik to je, 28 minutů, nevím, se znaků. Jako zadávaný. Taková jinak, když máš českou verzi a anglickou verzi, což si myslím, že každý nastavit sám. Ale jestli to jde globálně, to si myslím, že nejde. Mě zajímalo, proč se to přehodilo do češtiny. No, já vím proč, protože konečně začalo fungovat to nastavení, které se nastaví se svýho profilu. Že by to spravili a proti jaký je recept na to, aby se předešlo tomu velice špatnému designu?
potom ta přednáška není to už na jinou přednášku. Těch věcí a možností je víc. Já bych to zakončil tím, přemýšlejme, než něco takový vypustíme. Opak jsou samozřejmě uživatelské testy a podobně, který nám dají nějaké vodítko. Jeden z příkladů třeba, který ještě napad, tak jsme dělali nějaké webové stránky, nějaký portál a chtěli jsme tam dát nějakou oznámení pro uživatele, co mají udělat. A aby to opravdu, jako jsme to vyzdvihli, tak jsme tomu dali, že byl takový obdélník, tak jsme tomu dali jinou grafiku, než ten portál měl, aby to prostě opravdu jako to člověka prostě do očí. No. Všem nepočítali jsme s banerovou slepotou, že jo. Prostě tyhle ty vypadlo to jak reklam a to nikdo nečet. Jo, takže i jako přemýšlet nad těma věcma, jo. Mně jsme odezdali nějakou věc kolegyni, hele, tak si to vyzkoušej. Ona klikla, ťuk, ťuk. A říká, a přečetla jsi to tam, co se napsalo? Tam se ti napsalo, jestli to chci opravdu všechno smazat. A on říkal, jako nepřečetla, prostě jako, že bylo tam ano, tak klikla na ano a prostě všechno to smazala. Je to už opravdu všechno.